Stanovenou most. Pavouka vidět 17,93. Když už jsme u těch dobů a podobně, tak já bych zvládal, že kluci pohledali pavouky a tatuji nás se dnes rozsadili. Kde dál lépe? A těch 17,93 Pavoukovi právě vyneslo. Snažím se, nevím, co tam bude. Teď to snad nenatáčí. No počkej, za autem je. Jako, že bych ho sledoval, to ne. A jsou teď, protože jsou blízko, říkali kluček. Nicméně to složení asi bude zajímavý. Mají tam novýho béčkaře a jednoho novýho proudaře, co to ještě neběželi. Běželi teda na proudu, nebo. Takže na koši ten, co se bude ženit, na savcích ten, co bude chodí, na stroji ten, co tam jde na plný plyn, na béčkách ten, co chodí potrvý. Teď hned, nebo až budou startovat. Pozitivní, když jsme dostali do ruce.